Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude žádný komentovaný replay, žádná recenze, nic takového. Bude to video, který se bude týkat mých streamů. A jak jste si asi všimli, tak aktivita na mém YouTube kanálu docela poklesla. Nevydávám tolik videí, vydávám povětšinou tak jedno až maximálně dvě videa týdně. Ale to rozhodně neznamená, že nedělám tvorbu. Já už opravdu nějakou dobu, i před těma mýma pauzama, tak mě bavilo hlavně streamovat. Asi víte, že jsem streamoval tady na YouTube, ale kvůli zdejší komunitě a celkově tomu, jak to tady na YouTube, na YouTube funguje, respektive nefunguje, jsem se rozhodl přesunout teda zpátky na Twitch, který mám už roky a roky na něm streamuju na mém Twitch kanále. Tudíž tohleto video je. Čistě jenom o tom, abych nalákal lidi, co koukají na moje videa na Twitch. Protože na mý videa koukají tisíce lidí, ale na mý streamy chodí pár desítek. To znamená, že samozřejmě čím víc lidí, tím víc mě to baví, protože tím větší je interakce s chatem a tak podobně. Tudíž bych chtěl vás, lidi, kteří na tohle koukají a ještě nejsou, nejsou mými followery na Twitchi nebo nechodí na Twitch, nebo prostě nemají Twitch, tak bych vás chtěl poprosit, jestli byste třeba kvůli tomu, abyste mě viděli hrát naživo, mohli si se mnou naživo popovídat na streamu, jestli byste si třeba ten Twitch neudělali. Je to pár kliknutí, rozhodně to není vůbec nic složitýho, uděláte si tam prostě účet, dáte mi follow a na odkazu, který je za tady nade mnou přímo, anebo v popisu tohle videa je taky odkaz na můj Twitch kanál, takže přes tyhle ty linky se na můj Twitch kanál dostanete. Streamu tam teďka hodně, opravdu několik hodin denně, teďka mi tam chodí fajn lidi, takže si tam můžete relativně hodně dobře pokecat i normálně s lidma v chatu, no, takže je tam prostě tyto taková přátelská atmosféra tam docela, pokud zrovna streamu s Kakubem, že ano, ale pro, ty, pro, tyto účely si Kakub založil vlastní Twitch kanál. Takže uh, v případě, kdybyste chtěli, kdybyste chtěli sledovat i Kakuba na Twitchi, což jako rozhodně doporučuju, pokud nejste nějaký netikavky a jste schopný uh, snést trošku explicitnější druh humoru, tak rozhodně twitch.tv lomeno ego potřídko, to. čihy. Rozhodně taky jako doporučuju, taky bude odkaz v popisu, v popisu tohohle videa. Takže jestli vás můžu poprosit, dejte i Kubovi follow. Aktuálně teďka, co vyjde to, tohleto video, 20, co vyjde tohleto video, 24.6. kolem 3. 4. 5. hodiny, teďka aktuálně streamuje, tak tam ještě rychle naběhněte ho pozdravit a kouknout. Ještě jednou teda zopakuju, pokud chcete vidět, vlastně můj, můj hlavní content, to, co já hlavně dělám, čemu se věnuju, Protože já se hlavně nevěnuju videím, ale právě streamům, spíš se považuji za streamera než za youtubera. Na YouTube si v podstatě teďka jakož už nedělám recenze, ale spíš se jenom jako na YouTube odkládám dobrý bitvy, které vám můžu prezentovat. Tak rozhodně moje můj hlavní tvorba je na Twitchi a doporučuji teda sám kouknout. Takže uděláte mi radost, když například vy, co máte Twitch, nemáte u tak jenom když mi ho tam dáte, přijdete si pokecat, zapnete si zvoneček, nebo, nebo co to tam je, srdíčko, srdíčko tady, <laughs> já to mám tady vedle otevřen, tak ať víte, kdy zapnu stream. E, jelikož nedělám recenze tanků, ale na Twitchi vždycky, když, když třeba vyjde nějaký tank, tak já tam třeba 5-10 minut o něm na začátku bitvy povídám, teda na začátku streamu povídám, takže, takže tak, záznamy, záznamy z Twitche, hodně mi, nebo píšete mi, že si nebudete dělat Twitch účet Že bude záznam Já týdně nastreamuju Desítky hodin uh, Materiálu na Twitchi Nebudu, dělat, ne, nebudu dávat každý záznam na YouTube To fakt nemá cenu Na YouTube budu dělat takový záznamy streamů Který jsou něčím speciální Něco co Není svým způsobem uh, Obvyklý Takže rozhodně teda um, se Můžu ještě jenom poprosit Tak uh, přijďte mě někdy navštívit na můj Twitch, případně na ten Kakubův Twitch, linky jsou nade mnou. Ještě, kdo není na mém, na mém komunitním Discordu, tak ten je tady, tady je vlastně invite link, v popisu videa je taky invite link, takže rozhodně taky tam můžete nějakým svým způsobem se připojit. Na Discord vždycky dávám upozornění, když zapínám stream, pod tagem everyone, takže se notifikace ukáže všem uživatelům na serveru takže pokud teda uh, se bojíte, že by se třeba myslel můj stream rozhodně joiněte Discord, tadyhle ten link nebo ještě do v popisu videa kde, uh, kam se připojíte, dávám tam notifikace o mých videích, streamech uh, někdy tam na Discordu dělám nějaký chaty nebo Bůh ví co všechno to je rozhodně taky tak se můžete připojit a stát se členy mý komunity. Tak jo, já doufám, že teda se s váma uvidím na Twitchi, doufám, že ještě zaletíte rychle za, za tím Kakubem, rozhodně nám tam dropněte follow. Jak říkám, opět se opakuju, ale YouTube videa pro mě nej, není primární tvorba a například pokud jste třeba trošku slabší hráči, anebo se chcete nějak zlepšit, tak rozhodně nejlepší možnost je přijít na stream, koukat na to, jak živě hraju, případně se mě na něco ptát a okoukat něco, než jenom z nějaký jedný random vybraný povedený bitvy, která je prostě situační. Na, na streamu hraju prostě několik hodin bitvu za bitvou, není to select jenom povedených bitev, takže tam vidíte i chyby, které dělám. Třeba když tam fakt něco hodně poseru, tak řeknu, a tohle jsem neměl dělat proto a proto. To je svým způsobem, je to i docela dobrý, třeba pro ty horší hráče, aby se něco přeučili. Tak jo, to by bylo teda asi všechno pro tohleto video. Doufám, že se tam s váma uvidím na Twitchi. Doufám, že se s váma uvidím tady u mě na komunitním Discordu ještě v popisu tohohle videa je moje Facebook stránka, která teda není moc aktivní, protože Discord v podstatě supluje ten, tu, ten, ten můj Facebook účet v tom, že vlastně já na ten Facebook bych dával upozornění, kdy začínám streamovat videa a tak, a to Discord umí taky, takže v podstatě jde hlavně o ten Discord a Twitch. Tak jo, doufám, že se, se ještě jednou, doufám, že se s vámi uvidím na Twitchi, přijďte, se podívat, dejte follow, ať uh, se tam potkáme ještě někdy do budoucna. Pokecáme, můžete kouknout, můžete fandit, když bude nějaká hype bitva nebo něco takového. A Discord teda, ten je jasný. Tak jo, mějte se moc pěkně a vidíme se teda buď u nějakého dalšího videa, tady na YouTube, anebo pravděpodobněji, doufám teda, doufám, že tímhle videem něco dotáhnu ke mně na Twitch. Uh, nebo právě hm, někde, někdy na mém streamu. Jelikož fakt teďka budu prázdný a budu streamovat literálně jako skoro denně. A nebo i je, je, jako několikrát denně, jako to je posledních pár dní. Vy, co chodíte na, na stream, tak víte, že v podstatě celý event jsem odehrál na Twitchi, což bylo nějakých 20 hodin během tří dnů, všechno streamovaný, takže pecka. Tak jo, nezapomeňte na to, Kakuba, mějte se moc pěkně a ahoj.